Otevři si to. Truhla s pokladem. Našli jsme truhlu. Hele, koukej. Mláďata. Hele. Co pak? Crash. Prostě mi to přestalo reagovat. To smrdí jak hovna, tyho. Takhle čukej. Takže Jirko, jsi ready na dnešní den? Vůbec. My jsme se tak těšili, že jsme se stavili v Mekáči. Jirko, lítají ti koptéry dneska? Zjistíme. To přece zjistíš až na místě vždycky. Ještě řekněte mi, jaký to je, když jdete jakoby zalítat si na bando. Jak se připravujete? Nabiješ si baterky, vezmeš si na hrní ramena a vrtule. A na místě zjistíš, to ti nefunguje. No, přesně. Jakoby vrátí. Já jsem si nabil jenom ty baterky. Co jsem to udělal špatně? Tohle to je věznice Uříčan, nedostavěná, evidentně. A nefunkční. A nečeká tě věznice, když budeš tady lítat? To je taky možný. Určitě mě bude čekat tady ta věznice. Uvidíme, jestli bude i druhá. A pozor, vidím tady první nebezpečí. No, celý ten sklep vypadá dost zajímavě. Pošli, kdo prolítne tady tím sklepem, tak má zlatýho drnišťáka. Ale chybí nám člověk. Chybí nám jeden kopilot. Tamhle je. Hezky. Tamhle je. Otevři to. Truhla s pokladem. Verho. Našli jsme truhlu. Ne, na koptéry. Kurzy, ale jo, tam jsme si mohli odlíst koptéry. Dobrý, takže jama. Dneska vyděláno, jdeme dom. Yes. Ta voda, voda je Libice, Petelice. A tady by byla docela čistá. Podle mě by měl bych do toho simulátoru, tady nám se budou jedna po jednu předělat. No to je 100 pro, vole. Čau. Hele, koukej. Mláďata. Hustě, kam. Hej, hoši. Mláďata. Čau, já jsem David a dneska jsem sem přišel utopit 2 5-palce. Takže, jasně. Ať mám to. Takovou tu fotku na hrobeček. Tady jeden takovej spíš bešer na rozmlácení tady. Okay. Nebo nejsem si úplně jistý tím anglickým termínem, jenom jsem to slyšel od kamaráda, takže tomu tak říkám taky. Nechci se chlubit. A tady mám druhýho. Ten je jenom pro případ, kdyby jsem tady toho fakt někde rozbíbal. Tady s tím normálně natáčím, takže ten je takovej jako, nechci říct nedočenej, protože už byl v bahně, že jo, máme na to video. Jinak teda tvoje sestava je teda LRS Volkswagen, nebo? LRS s Volkswagenem, LRS 2.4 a Boxera. Tady čau, já jsem Jirka a dneska se podíváme na to, jak rozmlátit drony v bandu. Takže co tady máme? Ideální Adept Mark 5 Digital od DJI. Máme tu DJI V2 braille. Tady v tom kufříku máme starou dobrou Taranis X-Lite s LRS 2.4 GHz. Co tady máme dál? Už jenom nezbytný věci v podobě 4 baterek. Víc asi nebude potřeba. Nabíječku, kdybychom chtěli něco došťouchnout si navzájem. Ahoj, já jsem David Hanuš a mám s sebou tady závodňáka, který ho potřebuju testnout. A potom můj 5-palec a 7-palec. 7-palec jsem si vzal, protože mi včera přišla 360 a chci to zkusit tady trochu proletět, abych si zjistil, co se s tím dá dělat. A tady David čítá. No mně přijde, že on trošku čítuje jakoby. A my jsme přišli a on skoro hned začal lítat. Co mám říkat já který jde zjistit, jestli mu to vůbec lítá. Hele, co pak? Crash. Prostě mi to přestalo reagovat. A kde seš? Na tu vodu. Já jsem tamhle u těch bloků. Poslušně hlásím, že už jsme tady půl hodiny. Jo, teď já si za chvíli nastavím to, betaflight a jdem na to. Jirko, a přijde ti normální přijet na bando a nemít nic zastaveného? Můj nápad to nebyl. Jirka zaarmoval nějakým způsobem a vůbec mu to nešlo odarmovat. Žádný tlačítko nereagovalo, úplně výtečný. Hezky! No, má tady naštípnutý kablík od antény a nejsme si jistí, jestli oba dva ty vodiče pokračujou. Do komentářů vám napište, co je na téhle Rubikovce špatně. Čekaj, ty to ovládáš telefonem jako? Ne, já jsem si teď koupil do kruhu. Na mobilu. Ty to máš s tím simulátorem propárovaný, ne? Jirko, hlásím, že už je to skoro hodina, co jsme tady. Jsi ještě nelítal. Tady pan David Kalabis je na tom zhruba stejně, ale tady druhý David už má druhou baterku. Jirko, dotaz. Plánuješ dneska lítat? Už to stihnu. Jirko, ty jsi mě nesklamal, fakt. Já
jsem to ještě zhoršil, protože prvé mi to aspoň z nějakého důvodu armovalo. To se děje, kdyby meditoval. Já medituju toho vždycky. Ty ve stej vymýšlím cesty, aby jsem co nejméně letěl nad vodou. To je docela těžký, ne? A jo. Jak to jde? To můžeš tam jít? Mhm. Je to zajímavý, ten stres toho betonu a vody, vyksovaný. Mám pocit, že jsem ještě, no, udělal jsem jeden povrub a to je tak všechno. Takže dneska už toho víc asi nezvládnu na nervy. Uvidíme. Co vítr? Dobře to fouká. Když se snažím zaletět do nějakých dveří v nějaké rychlosti, tak mě to vždycky hodí do strany. Jak jsi se zžil s boxérem? Za mě úplně pecka rádio. Lepší než... Jsem neměl žádný problém. Je to dost srovnatelný s X7. Já tady chodí jak princezna. Ty jsi byl na ptáčkách, viď? On se rebootne, ty jo. Model. Počkej, Jirko, co se ti povedlo? Co se ti stalo, Jirko? Nafoukal jsem si do svého Macu pro chudé prach od dronu. Jak vypadá Mac pro chudé? Huawei. Doporučuji. A jak se jmenuje? Tady, Republic of Gaming. Ne, to je nějaký, on to má nějaký Mac, něco ne? Nebo... Matebook je to. Jo, Matebook. Matebook 14. S Ryzenem 7, 16 GB RAM, integrovanou AMD grafikou, na který si zahraješ Counter-Strike na Full HD na 60 snímku bez problémů. Čekaj, jako jdeš fakt lítat, jo? Zkusím to. Ty vole. Moje už ta baterka bez toho úplně vypitá asi. Jo, za to, jak jste tady snímku popípal na motorek, jo. Ty vole, s tou vodou ne. Jirko, jaký to je tady? Mně se to líbí, no. Jako je to trošku riskantní. Ty vole. Já jsem dělal loop a jak byl silný přívalový vítr, tak mě to nahnalo až k té budově, až trejchnul jsem. Tu chvíli jsem se rozmatkoval, dizárnul jsem, proletěl jsem budovou, znovu jsem armnul a přímo... Oh! Nejde to v té vodě, je. Tam je. Ale na okraji. Jo, tamhle. Tam je to. Tak tam koukejte, ať víme, kde to je. Teď jsem chtěl zapnout tu 360, to by byl záběr. To by byl, kámo, já jsem to zapnul, jenom jak to už buňklo, ty vole. A je ve vodě, jo. Počkej, tak to... Jsem si k tomu i sednul, to znači ty vole, všichni si to natočte, ne? No tak... To vole. No asi nic, ty vole. Kámo, tam budeš muset vlízt, vole. Ne. Já vidím, jak to tam bublá, no, ale vole, to nevypadá. A jo? Bublá. No, kámo, vole, to je čum. I takhle to občas končí, no. Kámo, nejsem se vybrat. Ty asi tam klidně pro něj vlezu, když mě necháš. Ty vole. Tak to si natočím, vole. OK. Tak jestli tam pro něj vlezeš a pak ho najdeš, až ti ho nechám. To je frajer. Ale musíš mě celý ho zacenzurovat. Já tady jsem si vzal vidlici na odstraňování odpadků. Počkej, já ti pomůžu dolů. Ty vole, hoši, já jsem tak rád, že jenom natáčím. Jako nepodobořilo se to po tebou tolik, jak jsem si myslel. Ale pořád jedu takhle. To smrdí jak hovna, tyhle. Takhle čukej. Tak dýchej pusou. No mé, zacpi si nos a potop se. Vy kdyby byla čistá káma, my jsme viděli toho drona, tak tam zkužím šipku, že? Jo, ještě to až popás, ty vole. No to ne, to víc, poprsa. Kabel, vole. Tak se na ní pod proudem, vole. A teď jenom šávnu na kraj. Ty vole, on je tady, vole. Takže Jirko, ty to balíš? Já to balím, no. Já jsem si vzal jenom jednu koptéru. Davide, co to děláš, prosím tě? Já jsem se rozhodl, že se mi ten dron vlastně vůbec nelíbí. A takhle se mi líbí mnohem víc. A taky jsem viděl, jak Jirkovi šplouchnul dron do 3 metrový hloubky, takže... Ne, to možná to má nějakou souvislost. Ty musíš úplně jinak. Počkej, ale tam... Ale ty máš menší flašku, udrží to ta flaška? Jo, to už mám vyzkoušený, bohužel. Okay. Já
A jaký to je s tou petkou? Strašný. Ne, a to slidování? To slidování nemůžu disarmnout, to jinak se už nezvednu. OK. Oh, to byl těsný power loop, nice. Jsem tam ty vás skoro 7 metrů topil. Nic, Jirko, já jsem tady našel korunu, třeba ti to pomůže. Jo, že by ty diváci mohli si vzít headset a rozhlížet. Tohle jsem posrat, je to tady nahoru? Nahoru, jo. Bylo to skvělý. Nikomu až na můj dronce jim se stalo.